Biden a dobrou chuť, pokud právě jíte Joe Bidena. Já vás vítám u další hry Heroes of Might and Magic 3. A konkrétně mapy Duel, jako vždycky. Tentokrát se podíváme na hru proti velmi vyrovnanému soupeři, s kterým jsem hrál už spoustu zápasů. Myslím si, že to skóre bude tak nějak půl na půl. A padly nám města Stronghold versus Tower. Takže pokud si rychle vybavíte duel tier list, který pokud si nevybavíte, tak si ho určitě puste, tak se dozvíte, že já spíše preferuji Stronghold oproti Toweru, ale obě dvě města jsou téměř rovnocenná a možná bych i spíš tipl, že někteří hráči budou mít radši ten Tower. Možná bych řekl, že ti nejlepší hráči by možná měli radši Tower, těžko říct. Myslím si, že ti nejlepší hráči světa, jako ať už je to Lexiaf nebo Kirach. A samozřejmě jich je ještě řada mezi těma dvěma. Lexiaf je nejznámější, ale rozhodně nepatří do té úplně úzké topky. Třeba top 5, určitě ne. Takže na 2000, což je velmi brzo, už dávám plus, protože si říkám, že vlastně to bude v pohodě, obě dvě rasy jsou téměř rovnocenné, i když za každou se hraje trošku odlišná strategie. Za barvu bych ale dal klidně i tu tisícovku možná, protože ať už si soupeř vybere Stronghold nebo Tower, tak v jednom případě bych radši měl tu červenou, že za Tower bych rašoval a za Stronghold bych zase chtěl, aby soupeř právě tu červenou neměl. Ale k mému překvapení, jednak na tisícovce jsem to už přijal, už jsem nechtěl jít na 1100, ale k mému překvapení soupeř skutečně betoval za Tower, zatímco já jsem betoval za Stronghold, takže dobře jsem udělal, že jsem mu to plusnul na 2000, protože jednak hraju to město, které jsem chtěl hrát a ještě za to dostanu zaplaceno, takže úplně ideální. No a pak, kdybych ten bet vyhrál, pak bych si vzal Stronghold, tak on by byl vlastně rád, že by měl to, co chtěl a ještě by dostal zaplaceno. Takže skvělá situace. A vidíme, že u Zlatého dolu jsou Wolfridři neupgradenutí. To si myslím, že je dobrá situace, protože jich je víc než těch upgradenutých. A aspoň to nebude dělat další samostatný oddíl. Když tam někdy máte upgradenuté Wolfridry, tak můžete zvážit, že upgradenete vlastně okamžitě Hobgobliny i Wolfridry. Což má to sice dobrou armádu, ale stojí to vlastně obojí stojí 5 dřeva, 5 kamene a pak je z toho trošku problém, si myslím, když to upgradenete hnedka v tom startovním městě v bunkru. Protože většinou ty upgradey jsou je praktičtější mít je v tom městě, které máte pak na povrchu. Ale zase na druhou stranu je pravda, že pokud předpokládáte, že budete rašování a chcete hrát třeba anděly, archanděly nebo černé draky, tak určitě musíte stavit v bunkru, aby byli co nejdál od soupeře, protože právě první kroky soupeře, který vás rašuje, by byly do toho hradu, do toho vašeho hlavního středového, do toho hlavního hradu, který je ve středu vašeho biomu, ne do středového hradu jako v Treasure Zóně, ale do vašeho středového hradu ve vašem biomu. Takže pokud byste tam upgradeli archanděly, tak vlastně budou první na ráně. To znamená, sečteno a podtrženo, sice je to praktičtější mít na povrchu, ale ty nejsilnější jednotky je bezpečnější upgradenout v bunkru. Nicméně to se samozřejmě netýká Hobgoblinů a Wolfriderů, které určitě je praktičtější mít na povrchu. Takže tolik k tomu Zlatému dolu. Já tam teda naštěstí mám neupgradenuté vlky, mě to vyhovuje trochu víc. Myslím si, že za Stronghold je nejhorší, když tam máte orky, nebo upgradenuté orky, takhle, protože těch je docela málo, nejsou tak silní, ti neupgradenutí těch je aspoň víc, ale zase vás zpomalují, takže obecně za tuto frakci je paradoxně lepší nemít střelce, takhle. Je to prostě lepší s těma jednotkama na blízku. Rozložení bunkru si myslím, že nebylo špatné, ale přesto nebylo ani až tak dobré, protože jak vidíte, tak nezvládnu odejít čtvrtý den z města. Odejdu až pátý den a to ještě nestihnu vzít dokonce jeden knowledge, který je úplně nahoře. Takže vlastně rozložení bunkru nezdálo se jako špatné, ale ve výsledku bylo podprůměrné. Takhle, určitě bylo podprůměrné. Sice tady mám jednu defenzi a jeden spell power navíc, což jsou budovy, které tady vůbec nemusely být, nebo bych je vůbec nemusel brát.
ale radši bych měl ty čtyři znalosti pohromadě a vlastně bylo to neprakticky rozložené v tom smyslu, že jsem musel vzít studánku na manu velmi brzy, takže jsem si nedoplnil dostatek many na to, abych mu mohl vůbec hodit nějakou dimensku. Měl jsem jenom manu na to, abych pak hodil jeden town portál a to se hnedka projeví. Vlastně ideální v tom bunkru je, když se vám podaří jako první vzít ty znalosti a nějaké svitky, ideálně svitek s dimenskou, a teprve až potom brát studánku, případně nějaké další, případně klidně až potom důl na zlato. Takže. Ale dobrá zpráva je, že pokud si pamatujete tutoriál, tak jsem vám, a pokud si ho nepamatujete, tak se na něj rychle podívejte, tak tam bylo řečeno, že vlastně ty spodní pozice na jižní části mapy jsou trošku horší v tom, že do těch rohových hradů se musí většinou hodit dimenska. Když to ty horní pozice, tam se dá zajet pěšky, konkrétně vlevo nahoře, to většinou bývá nejrychlejší. Ale sice jsem měl teda podprůměrný bunkr, ale musím říct, že jsem aspoň nemusel házet dimensku a že jsem vlastně okamžitě stihl ten 5. den přespat v hradě, kde jsem postavil věž kouzel a ještě jsem si tam koupil plus jednu znalost, což je přesně ta, kterou jsem nestihl teda vzít. Takže to si myslím, že mi to vynahradilo, ale teď jsem netrefil dimensku a to je velký problém, protože zase, jak jsem říkal v tutoriálu, z toho rohového hradu byste měli být schopni zajet do vašeho main hradu za jeden tah, když máte jednu dimensku. Jenže já jsem tu dimensku těžce netrefil. V podstatě ta dimenska stála 300 pohybů a dalších 200 pohybů jsem strávil tím, že jsem se vracel na cestu, což je 500 pohybů, což po cestě je vlastně rovných 10 políček, takže si myslím, že kdybych tu dimensku nehodil, tak bych na tom byl asi stejně a akorát bych si ušetřil manu, mohl jsem ji hodit až potom. Takže k tomu jsem šel ještě do Black Toweru, což mě taky zdrží vlastně o 200 pohybů, ale já si právě myslím, že už těch 200 pohybů asi nebude hrát roli. No i když necháme se překvapit, já už to popravdě nepamatuju. Tady je ale na cestě velmi dobrý artefakt Voodoo panenka, což je jeden z nejlepších základních artefaktů, možná úplně nejlepší. Je pravda, že v této fázi hry je pro mě nejlepší určitě knowledge, takže helma plus 3 plus 4 by byla pro mě rozhodně lepší, ale obecně je to skvělý artefakt. No a jak vidíte, tak do toho main hradu by mi to nevyšlo asi, ani kdybych měl o těch 200 pohybů víc. Takže ještě dobře, že jsem ten Black Tower vzal. Bylo z toho nějaké zlato, nějaký artefakt. No, tak jsem teďka přišel o už skoro všechny gobliny, ale bohužel oceány jsou příliš rychlé a byly v jednom oddílu. A je tady aspoň jak sterák na behemoty, tak ho vezmu rovnou první týden, to se bude docela hodit. No, jenom teda nepříjemné, když 6. den nestihnete vzít váš hlavní hrad. A to jsem taky už několikrát vysvětloval, je to proto, že ideálně chcete z 5. na 6. den, ne, z 6. na 7. den postavit Mage Guildu, doplnit si manu a pak ten 7. den postavit nějakou budovu na bojovníky, což ze Stronghold by bylo obzvlášť důležité, protože to bych stavěl ptáčky. A vy víte, že já mám rád svoje ptáčky. Takže to se mi teďka nepovede. Teďka máme už 7. den a budu se muset rozhodnout, jestli si buď doplním manu, anebo si postavím ptáky. Většinou bych teda preferoval manu oproti armádě, protože pohyb je prostě důležitější než armáda, ale zrovna za Stronghold jsou ti ptáci prostě fakt to nejdůležitější. Máte na to šívu, máte na to specialistu a navíc po cestě jsem nenašel žádný exterák na ptáky. Ideální je, když první týden ještě spotkáte aspoň jeden exterák na ptáky, což se teda popravdě vydaří skoro vždycky. Ale tentokrát se to nevydařilo, takže vlastně když nepostavím ptáky, tak jich budu mít opravdu strašně málo. A nezapomeňte, že existují i biomy, kde vlastně nemáte žádnou pandoru na level 5 jednotky, žádnou pandoru na ptáky, což za Stronghold je úplná katastrofa. Když se stane. Stronghold to je nejhorší varianta. Ono se sice dá hrát bez toho, ale je to velmi nepříjemné. Takže já jsem se rozhodl, že přece jenom postavím ty ptáčky, protože mám docela dost pohybu a věřím tomu, že další den i bez many budu schopen dojet do dalšího hradu, kterým je právě Konflux, kde bych mohl koupit magickou univerzitu. Takže mi ta jedna dimenska nebude ani tolik chybět.
Tak, postavím tady ptáky. A sice mi padla magie vzduchu, což je super. Taky jsem zapomněl říct na začátku, mi hnedka se nabídla logistika, kterou jsem vzal. Obvykle teda, když máte hrdinu, který má dva startovní skilly, tak nedoporučuju brát třetí dřív, než vám padne nějaká magie. A ten důvod je prostý, protože když rozjedete vlastně tři různé skilly, jako já teď, pak padne magie, což je čtvrtý, tak máte vlastně čtyři rozdělené skilly a strašně dlouho trvá, než tu magii dostanete na expert. Nebo je to spíš o náhodě, samozřejmě může se poštěstit, že vám to hra nabídne hned, ale pokud nejste kačer Donald, tak se to obvykle nestává. Takže obvykle to nedoporučuju vzít vlastně hnedka ten třetí skill, ale zrovna logistika nebo případně za pro některé hrdiny scouting, pro hrdiny, kteří mají menší šanci na scouting, tak si myslím, že to je docela dobrá vlastnost. A takhle hnedka ze začátku vlastně ten benefit z té logistiky, z toho pohybu bude prostě velký. Tak, tady jsem objevil ještě studánku. Což je docela, není to špatné, tahle pozice. Už jsem teda viděl lepší pozice na studánky, ale pořád je to relativně v dosahu. Takže může to být i horší, no. Myslím si, že pozice té studánky v biomu je jedna z velkých zdrojů nevyváženosti. Ten template se snaží být hodně vyvážený, ale některé věci prostě ovlivnit nejde. A pozice studánky ovlivnit nejde. V generátoru jde nastavit pouze jedna studánka na zónu, to znamená na jeden terén jedna studánka. To znamená, že v biomu nemůžete mít nikdy víc než jednu. Můžete akorát v editoru, mohl to tvůrce vypnout, že by nebyla žádná. No a pak už je to čistě náhodně, kde se objeví. A pokud se někomu objeví u hradu, tak je to nesrovnatelně lepší, než když někdo ji má někde úplně v rohu, kde ji třeba za celou hru nevyužije ani jednou. Já ji mám tak něco mezi, takže jsem schopen ji aspoň párkrát využít, nebo minimálně teďka jsem ji jednou využil, i když jsem to úplně nepotřeboval, protože bych stejně do toho konflaxu dojel a stejně bych si tam doplnil manu, ale tím, že jsem do té skánky nejdřív zajel, tak jsem aspoň získal jsem aspoň odhadl nějaké území, takže aspoň jsem měl nějakou šanci, že uvidím, co tam je. No, samozřejmě tam nebylo nic, takže to bylo jedno, ale musíte to vyzkoušet. Tak teď jsem na primitivní Pandoře ztratil jednoho ptáka a to mě velmi mrzí. Byly to pouze goblinová Pandora, ale ta stráž byla silnější, protože tam byl exterák na level 6 jednotku. Za Stronghold, ale kyklopové se nikdy nedělají, protože to nedává vůbec smysl. Postavit kyklopy je tak náročné, že je vlastně stokrát lehčí postavit behmoty. Takže brát exteráky na kyklopy nedává smysl. No a bohužel kentaur kapitáni jsou rychlí, takže mi zabili ptáčka. No. Taky ještě je velká chyba, nebo ne chyba, je to těžko říct, ale jedna z věcí, kterou jsem si neuvědomil a která mě zdrží, a to je to, že já jsem chtěl v Confluxu postavit Magic University, ale neměl jsem dostatek kamene, protože budova na ptáky stojí 10 kamene, já jsem postavil, že jo, dvě, to je 20 kamene, pak ještě ta věž kouzel stojí 5, předtím jsem stavil věž kouzel v Tavru, ta stála 5, a ještě jsem tam stavil znalost, to je dalších 5, tak to máte ještě 15 kamene za tyhle ty kraviny. No a ve výsledku mi nezbylo 10 kamene na to, abych postavil magickou univerzitu. A to je docela špatné, protože teďka mě to v podstatě zdrží o den. Já jsem si chtěl hnedka koupit magii země a hnedka jet někam směrem ke svému strongholdu, ale místo toho se tady musím zdržet o navíc. Takže to je takové nepříjemné, ale asi se s tím nedá nic dělat. Tak teďka jsem ještě na konci kola, když mi zbývalo poslední políčko pohybu,
tak hodil Dimensku na nějakou Pandoru, hlídali vodní elementálové. Měl jsem z toho trošku strach. Kdyby tam byli ice elementálové, tak by to bylo hodně nepříjemné. Ale naštěstí tam nebyli, takže tahle Pandora bude dobrá. To může být i level 4. Jich bylo docela dost těch vodáků. A vodáci mají solidní value. To je taková jedna z těch silnějších level 3 jednotek. A jsou to level 4 jednotky. Jsou to ogr mágové. Zajímavé je ten rozdíl v počtu jednotek, které získáváte za Stronghold v level 4. Že vlastně získáte buď jenom 15 ogr mágů, anebo rovnou 30 ogrů. A ten rozdíl je dost velký a samozřejmě 30 ogrů je mnohem lepších. Je pravda, že vás sice zpomalují, ale 30 ogrů už je tak velká síla, že už jste schopni jít prakticky do čehokoliv. Pár jich tam třeba obětujete, ale už jste schopni zabít prakticky cokoliv, takže no, takže je to fajn. Každopádně teďka další nepříjemná situace, tím, že jsem poslední kolo nekončil v hradě, tak nemám teďka dost many a přemýšlím, jestli to byla vůbec dobrá volba. Že sice mám Pandoru, ale teďka jsem vlastně celý den ztratil úplně ničím. A tohle je chyba, tohle se nesmí stát. Takže to, že mi předtím nevyšlo kamení, dobrý, to mě ještě tak nezdrželo, ještě jsem tady měl co na práci, ale teďka jsem ztratil celý den jenom kvůli tomu. A to je hodně nepříjemné. Na druhou stranu, já když už jsem byl v této oblasti, tak, jak jsem taky říkal hodněkrát, není nic horšího, než když musíte nějaké místo na mapě navštívit dvakrát. Jednou, když tam jdete a zjistíte, že ho nemůžete zabít, a po druhé, když tam teda ho jdete zabít. Takže já jsem právě přesně nechtěl, ať se tohle stane. A věděl jsem, že tady tyhle ty silné Pandory, ty unikorny a ty Nyxe nebudu schopen zabít, když nebudu mít aspoň ještě nějakou armádu, když budu mít jenom tři ptáky, mimochodem mám jenom dvě, a jednoho behemota, tak to prostě nebudu schopen zničit. Takže retrospektivně nešťastná situace, no. Ale všechno má své výhody a nevýhody. Sice jsem ztratil den tím, že jsem neměl manu, a na druhou stranu, kdybych tu manu měl, tak bych stejně musel utéct pryč a pak bych se tady musel někdy vracet, takže kdo ví, kolik bych ztratil pohybu vlastně tímhle manévrem. Takže to aspoň mám za sebou, nebo respektive udělám to teďka příhodně při jednom. Kdo ví, co by vyšlo líp, těžko říct. Tak a je to dokonce level 5 Pandora, takže to asi podle toho počtu level 6 jednotek jako unicornů se dalo čekat, že tohle by měla být level 5. A jsou tam rovnou Thunderbirdi. Taky co se týče počtu, tak je to zajímavé, že vlastně Thunderbirdů i těch neupgradenutých ptáčků je stejně. Obvykle těch upgradenutých jednotek je míň, takže když máte 15 Thunderbirdů, tak byste čekali, že třeba roku bude 20, ale není to tak. Je taky pouze 15. Například u Minotauru to tak myslím je, že máte buď 20 Minotaurů nebo 15 Minotaur Kings. Za Inferno máte zase jenom 20 Pitfindů a nikdy nemůžete mít Pitlordy. A za Fortress můžete mít jí zase jenom 15 Gorgon neupgradenutých. No, ještě by to chtělo vzít tu zlatou husu. Ale bohužel Acidi jsou příliš silní. Já bych je sice porazil, ale ten jejich damage, když oni začínají a doletí až na konec, tak by byl příliš velký. Takže radši tady zabiju Arcimágy. A je vlastně hodně, hodně vtipné, že v tomhle biomu mám vedle sebe husu i Cornucopian. V podstatě, když máte hnedka takhle brzo ty ekonomické artefakty, tak se to bere jako super, jako skvělý biom a jako velké plus. Ale zrovna v téhle situaci, ne že bych chtěl být nevděčný, ale není to úplně to nejlepší, a to z jednoho prostého důvodu. Kdyby proti mně hrála nějaká frakce, která taky staví, taky má build, třeba Castle, Fortress, nebo co ještě staví, Konflux s Vonerem třeba, který staví psychické elementály. Nějaká frakce, která není tak jako rašovací, není tak rychlá, tak by to bylo úplně
To bych řekl, že jsou nejlepší artefakty pro biom. Prostě mít ekonomické artefakty, okamžitě nabustovat ekonomiku, okamžitě postavit klidně behemoty, postavit v tom hradě, který bude na středu, což ještě nevím, který je, to je ten pátý, který nemám odhalený, tak hnedka tam stavit. Bylo by to úplně super. Jenže zrovna, když proti sobě mám rašovací frakci, tak rozjíždět nějakou ekonomiku není úplně nejlepší nápad. Spíš je lepší se snažit být taky rychlý a třeba nestavit ty behmoty, ale spíš prostě mít jenom power stack Thunderbirdu a jít taky co nejrychleji na střed, abych se měl šanci ubránit případnému raši, to znamená, abych měl šanci získat nějaké kouzla a hlavně nějaké staty. Takže ty ekonomické artefakty samozřejmě pořád jsou fajn, pořád je to fajn hodně, ale není to úplně to nejlepší v této situaci zrovna. Jinak, ale já musím říct, že na relikvie v biomu mám docela smůlu a málo v které hře nevybavuju si moc her, kde bych měl nějaký fakt užitečný artefakt. Většinou, co se mi stane, je, že buď to neobjevím vůbec, buď je to někde v rohu, anebo jsou to nějaké nesmysly, jako je, já nevím, koule ohně, nebo já nevím, kniha vody, kterou prostě nepotřebujete hned ze začátku a tak dál. Ale vlastně tady jsem viděl hnedka dvě relikvie, Kornokopian Husa a třetí je tam vedle toho štít ke všemu plus tři. No a ten štít tam mám rovnou dvakrát, aby se neřeklo ten samý, což je docela pěkný bullshit, ale nevadí. Další věc, která je ještě hodně netypická, že zatím nemám žádný exterák na ptáky. A to se mi ještě nikdy nestalo, že když za tu frakci, za kterou se sbírají exteráky, za kterou se staví, to znamená, ať už tedy Stronghold, ptáci, Fortress, Vyverny, takže bych neměl žádný exterák ještě ke konci druhého týdne. No a sice fajn, že mám exterák na behmoty, ale no. Ale tak to jsem zariskoval a oni mi zabili ptáčka. Zabili mi dva. Tak to byla škoda. Já jsem doufal, že těch 19 proti ptáčku poletí na moje vlky, ale oni využili toho, že no, to se dalo čekat. To jsem měl předvídat, taková chyba. To bylo jasné, že ti Starbirdi budou preferovat Thunderbirdy, protože jednak Thunderbirdi byli načatí, takže on věděl, že jich tam zabije víc, respektive dva. A jednak ten počítač, on si taky vybírá. On, nebo takhle, on umí reflektovat to, že když by letěl přes celé bojiště na moje vlky, takže by byl vlastně v dosahu dalších jednotek, hlavně těch ogrů a toho behmota. A on umí vyhodnotit, že když zautočil na ty Thunderbirdy, že vlastně žádná jiná jednotka než ti Thunderbirdy nebudou poblíž, takže to bude pro něj lepší. A s tím jsem měl právě počítat. To byla škoda. No. Takže minus dva ptáci dost zbytečně. No, zbytečně ne, protože tomu se dalo vyhnout jenom tak, že bych tam letěl hnedka s těma neupgradenutýma a tam bych stejně jednoho ztratil. Takže jednoho jsem ztratil navíc. Tak tady jsem ještě hodil Dimensku. A tady jsou další. Ne, tady jsou dvě relikvie. Tam ten štít plus 3, ten není relikvie, ale tady je štít plus 12 a helmice plus 10. A to není špatné. To není vůbec špatné, takhle na artefakt do biomu. To se mi docela líbí. Hlavně ta helmice. Protože těch 10 znalostí to bude. Určitě bych to potřeboval. No, mělo to jednu nevýhodu. Já jsem měl totiž na výběr, že buď seberu jenom štít a odportuju to domů, anebo že hodím fly, vezmu jenom helmici, ale musel bych mít expertní zemi a já jsem měl pouze advanced a já jsem nechtěl riskovat, že nedostanu správný level up. Protože takhle by se mohlo stát, že bych stejně nemohl odportovat domů a ještě bych neměl ten štít. Takže já jsem ten štít vzal, tím jsem si zajistil sice, že jsem nemohl odportovat domů, no ale bohužel jsem měl přesně ten level up, že mi padla expertní země. Ale teď to zase vidím. Já jsem to nekontroloval, protože nechtěl jsem plýtvat timer, ale tomu se taky dalo předejít, protože vlastně teďka jsme viděli, když jsem otevřel hrdinu,
že jediný můj možný level up byl právě magie země, že jsem neměl žádný rozjetý skill, že všechno už bylo na expert. Jenom země byla na advanced, takže vlastně jsem se mohl podívat, kolik mi chybí zkušenosti. Mohl jsem tak nějak odhadnout, že ty škorpikory mi dají level a měl jsem jistotu, že mi dají zemi. Takže najednou tam portál zabere jenom 200 a ne 300. A tím pádem, kdybych vynechal ten štít a vzal bych jenom helmici, tak jsem mohl na konci kola ještě odportovat. Ty jo, tak to by zase... Sice bych měl... Ten štít byl jako dobrý a už bych se tam pro něj nemohl vrátit. Protože už bych, jako určitě bych tam měl jenom pro ten štít. Ale myslím si, že ten pohyb je v tomto důležitější. Už tak, hlavně když hraju proti té rašovací frakci, takže tu obranu jsem, no ale plus 12 obrany, to je zase perfektní do utopie. No vidíte, tak to je další takové rozhodnutí, takové dilema, kde nemůžu říct, že asi jedna věc by byla vyloženě špatně. Já jsem sice obětoval tak půl den pohybu tím, že jsem teda musel odportovat do bunkru a jet do studánky, ale zase jsem získal plus 12 obrany. Tak možná nakonec to byla lepší volba. No naštěstí na konci druhého týdne jsem ještě vzal dva exteráky na ptáky. Tady jsou takhle krásně všechny tři. Ale stejně, vlastně mám jenom tři exteráky na ptáky zatím. To je hodně málo. Teď budu mít čtvrtý. A vezmu knihovnu určitě. Přemýšlím, jestli ještě vezmu to koloseum. No. To je dobrá otázka, ale myslím si, že když už mám tolik znalosti, takže bych to koloseum... Ale neměl bych ho brát, protože pak tyhle... Je to kolik to? 400 pohybů. Tady už vezmu spell power. No je to 400 pohybů za 2 spell power. Což je vlastně ale asi dobrá výměna. To asi musím říct, že jo. Já doufám, že toho nebudu litovat, protože ona je to dobrá výměna, když hrajete vyrovnanou hru se soupeřem jako v pozdější fázi, když každý si sbírá to svoje. Jenže teďka, no tak to byly jenom goblini, jo, no tak dobrý. Jenže teďka tady může hrát roli každých pár políček, protože já nevím, jak je na tom soupeř. 1-3-1 je fáze, kdy už určitě soupeř, pokud rašuje, tak musel breaknout. A já musím zase nejdřív doplnit manu. Takže já teprve 1-3-2 budu zabíjet utopii. A... To asi nestihnu ani breaknout 1-3-2. No tak to by mohlo bolet. Protože dobrý hráč za tower breakne taky 1-2-7. Samozřejmě ti nejlepší hráči světa možná taky 1-2-6. Ale to si myslím, že už chce i hodně štěstí. Ale 1-2-7 break za tower je proveditelný. To znamená, že 1-3-3 už může být skoro u mě. Nebo respektive může být soupeř u mě, pokud byl přímou čarou ke mně, ale musel by po cestě pozbírat věci, které potřebuje. To znamená staty kouzla. Solmír má tu výhodu, že nepotřebuje knihu vzduchu, protože už chain má. Takže za Solmíra ideální vzít jenom staty, když se zadaří, tak orb. Ale není to podmínkou ten orb. A navíc ještě si uvědomme jednu věc, že středové město je Rampart. A když je středové město Rampart a Dungeon, tak vzniká docela specifická situace, protože to ještě nahrává rašováním. Protože vlastně ideální je, když vy najdete tu nejsilnější Pandoru, to znamená, kde budou tři zlatí draci nebo tři černí. A... Pak jdete hned na soupeře a tím, že máte jednu rychlou a imunní jednotku, tak máte obrovskou výhodu v tom souboji. Ale ne, já jsem tady viděl Pandoru, kterou hlídali horda asidů a já jsem si myslel, že to bude další Pandora na ptáky. A to byly jenom ogři. No, tak to je škoda.
To bych tam asi bych tam nešel, kdybych to věděl, protože myslím si, že já jsem sebral vlastně po cestě 30 ogrů a 80 goblinů. Hele, tohle je dobrý výsledek, tak to vezmu. Tak to nebyla dobrá utopie. Husa je sice super, ale husu už jsem tam měl. Magie vody je úplně k ničemu pro Barbara. Nebo ne úplně, pořád můžu aspoň klonovat, ale já nemůžu mít magii vody, takže stejně nikdy nemůžu dát prayer a klonovat můžu jenom ptáky, což teda stačí popravdě. No a stejně nikdy nebudu moct teleportovat za hradby. Takže problém je, že ta utopie mi zvedla staty o nula. Nebo byl tam ten meč plus 6 vlastně? Ten tam byl. Máme stejný počet hradů. Tak to je dobrá zpráva. To znamená, soupeř určitě, když rašoval, tak vynechal jeden hrad v biomu, asi ten rohový. Takže on jenom breaknul a vzal jeden hrad v treasure zóně, že máme stejně 5-5. To znamená, že ještě nemá středový hrad. Ledaže by vynechal jeden hrad v biomu a pak by šel diagonálně rovnou na střed, takže má středový hrad. Ale to by byl blázen, to si myslím, že už je trošku velký risk. Protože pak by vlastně. No, je to risk. No, je to zajímavá strategie, popravdě. Ale trošku mě to uklidnilo, že máme stejně hradu. Tak jo, já jsem si nenabindoval artefakty. Tak to ještě musím opravit. Takže na jedničce. Jo, klidně jsem chtěl breaknout ty zelené draky. Škoda, že jsem si najel tak moc. Protože teďka tady vidím na boku break hider a protože to je po cestě, tak když už mám teda na výběr, tak je jasné, že teda vezmu ty hydry. Zelené draky bych sice breaknul v pohodě. Asi i kdyby tam byly zlatí, tak by zabili pár ogrů, ale to mi vůbec nevadí. Protože staty mám velké. Bojové staty mám hodně pěkné, 17-19. To si myslím, že je hodně v pohodě. Problém je, že když by na mě přišel soupeř, tak já nemám ten spell power a nemám ani kouzla. Hele, ještě morálka. Takže minimál. Další špatný level up. Už předtím jsem musel vzít leadership, který jsem nechtěl. Ale to ještě nebylo tak špatné. Protože za Shiva vlastně začíná s offense a scouting a nemůže dostat magii vody, takže jeden na hovno skill mít ještě může. Takže leadership by byl ještě OK, ale teďka. No, magie ohně, neříkám, že je na hovno, má svoje využití. Ale zrovna proti Tauru, když si mě Taur bude rašovat s golemama, tak stejně na golemy nemůžu dát berserk. Maximálně. Je, já nestihnu ještě jednu dimensku. Já jsem ji nestihl, mě došel čas. Taková smůla. Já jsem schválně ukončoval quick combatem ty golemy, abych měl ještě pár vteřin a to jsem tam ztratil behmota. A nestihl jsem tu dimensku. Ach jo, a nestihl jsem ani na přehodit ekonomické artefakty, no to je asi to nejmenší. Tak teď mám trošku strach. Teď mám trošku strach, protože 1, 3, 4 už si myslím, že je čas, kdy soupeř může být u mě. Já nemám VUR, abych se podíval na něj. Možná bych se měl podívat přes VUR. Ale máme stejně hradu, takže třeba ještě není u mě. No ale já už jsem breaknul, takže on vlastně musí mít středový hrad, pokud vynechal ten hrad v biomu. Nebo by se mohlo stát ještě něco úplně jiného. Pokud on nevynechal hrad v biomu a pokud taky breaknul pozdě, tak by to znamenalo, že jede build na Titány. Ale jet build na Titány za Solmira není až tak obvyklé. A možná proti behemotům ani tak chytré. I když někoho je to chytré svým způsobem, protože pokud by on vynutil bitvu na hradě, tak on ví, že
když budou titáni střílet za hradbama, ať už na jakékoliv straně, ať už jako obránce nebo útočník, tak já nikdy nebudu moct ty behmoty portnout přes hradby. Takže hrát titány taky není špatná strategie. Když to chcete hrát od začátku, tak se většinou bere ale jiný hrdina než Solmir, protože Solmir má vlastně dva na hovno skilly. Má Wisdom a kouzelnictví, ten z Sorcery. Wisdom ještě není úplně na hovno v late gameu, ale Sorcery asi jo. No a když chcete titány, tak potřebujete ještě dostat třeba archery, takže je lepší hrát Astrala. Nebo jsem viděl hrát Pikvedrama, který začíná se scoutingem. No ale taky se může stát, že třeba takový nebyl původní plán, že soupeř chtěl normálně rašovat, ale pak třeba zrovna viděl rozložení mapy, že bylo příhodné, že tam byly extráky vedle sebe, tak hrál titány. Ale teďka jsem už dal viewer a víme, že to není pravda, že soupeř skutečně ovládá středový hrad. Takže můžu být rád, že asi nebyl dostatečně rychlý. Myslím si, že 1, 3, 4 už by měl být u mě, že už tady mohl někde být. Neříkám, že by mohl útočit vyloženě, to ne, ale už třeba mě mohl, už mě tady mohl ohrožovat, což by znamenalo, že bych měl teďka už jenom tenhle den na nějaký nákup, nějaké dobytí a pak bych musel portovat domů, ale naštěstí, jak vidíte, tak se vydařily dvě věci. První věc je, že hned tady byla magie kniha vzduchu. A druhá věc je, že ta Pandora, co jí hlídali červení draci, skutečně byla ta nejsilnější. Takže já jsem teďka ten, kdo má ty zlaté draky. Takže tahle Pandora za Giantama vypadá trošku silnější. Ale 16 Giantů je málo, takže to nebudou určitě draci. Jestli to budou unikorni nebo stromy, to nevím. Expertní oheň. Ještě není u mě. Dobrý, 30 stromů. To je v pohodě. Ale už tam mám další dimenzku a nemám čas. Nemám čas. Ještě jsem mohl vzít i tu druhou Pandoru, asi kdybych na to měl čas, ale radši jsem to rychle odportoval. Těch nak je málo, tam to budou tak jenom stromové. A jsou tu dvě utopie hezky vedle sebe. Jo, a stihl jsem přehodit ekonomické artefakty. To je dobře. Chtěl bych zabít ty dvě utopie. Hele, a já tady mám naskautovaný celý elixír. Vidíte to? Mám dole dva prsteny a nahoře za vyvernama je ampulka. A mít elixír, to je lepší, než ho nemít. A s touto filozofickou myšlenkou už opustím tento komentář a zbytek videa bude ticho. Ne, dobře, tak hluboká myšlenka to nebyla. No, elixír je super proti někomu, kdo mě chce likvidovat kouzlama. V případě, že já mám armádu. Kdyby to bylo kouzla proti kouzlům, tak je to asi celkem jedno, protože pak tam můžou být nějaké sumony elementálů. Ale bojovníci plus 25% životů vlastně znamená jakoby jeho kouzla minus 25% síly. A to je super. Takže dva prsteny a ampulka krve, ale to asi nestihnu vzít během jednoho tahu. Ještě bych mohl vzít tu knihu země. Ne, že bych potřeboval meteority, určitě nebudu sázet meteority do jeho golemů, ale pokud mě bude rašovat on kouzlama, tak by mohl být velký problém, kdyby on měl meteority a já bych neměl protection ze země. Nezapomeňte, že pouze hrdina, který začíná s Wisdom a který vezme v bunkru na začátku hry tu Pandoru s level 3 kouzlama, tak má protection from Earth. Jinak to nemáte. A jinak je sice fajn, že na začátku bitvy bych začal já se zlatými draky a že bych dal protection from Air, ale asi by nebylo úplně fajn, kdybych pak umřel na meteority. No, soupeř, no, chvilku mu to trvá, než odklikl tah, je vidět vlevo nahoře, že až před chvilkou mu začal běžet teprve čas.
Takže není u mě tak rychle, ale může to být dáno více věcmi. Třeba nenašel dostatek artefaktů, třeba měl taky smůlu trošku. Za tábor se špatně chodí do utopií. Já jsem v utopii už byl a dostal jsem tam nula statu. Takže třeba on musí taky po cestě vyhlížet ty artefakty a pokud nenarazí na žádný dobrý, tak mu to trvá díl. A to je hodně nepříjemné. Obecně já ty rašovací strategie nemám tolikrát, i když sám na ně hodně umírám. Když mě někdo vyrašuje, tak na to často umírám, ale tolik se mi to nelíbí, protože mi to přijde, že to není tak. Není to tak jistá, stabilní hra, na kterou se dá vždycky spolehnout. A třeba když se dívám na stream Kiraha, nejlepšího hráče světa, tak mi přijde, že on málo kdy takhle rašuje. Že on si vždycky vymyslí něco jiného, jak získat tu výhodu. Tak, rychle postavit nějaké budovy. Nebudu kupovat ty tři behmoty, protože ti by akorát umřeli. Tři behmoti jsou pořád málo. A už je tady soupeř, už je v dosahu toho mého hradu, takže teďka mám poslední den, kdy můžu tuhle pozici využít. A na výběr teda mám, že buď dvě utopie, a nebo ty dva prsteny a asi knihu země. A nebudu to riskovat, v těch utopiích by třeba nemuselo padnout nic až tak dobrého. Takže radši vezmu ty prsteny. A ono, i když ta ampulka krve je vzácnější artefakt než prsteny, prsteny dávají plus jeden život, ampulka plus dvě, je o úroveň výš, tak paradoxně sehnat ampulku je jednodušší než sehnat ty prsteny. Tím, že na téhle mapě jsou vlastně hodně ty high value targety, tak je tady vždycky několik ampulí. Jako těch prstenů je taky asi víc, ale už se mi stalo, že já nebo i soupeř, že jsme xkrát třeba hledali celou hru jeden poslední chybějící prsten a v žádném shopu se neobjevil a tak dál, ale ta ampulka se vždycky někdy objeví. Takže vzal jsem ty dva prsteny, vzal jsem knihu země a vzal jsem tam i knihu ohně. Přece jenom už mám expertní oheň, takže určitě je to důležité. Asi ne tolik pro ten expertní berserk, ale možná se bude hodit sacrifice. Takže užil jsem si poslední den v této části mapy. Myslím si, že to důležité mám. Jenom to chce ještě trošku zvýšit staty, hlavně spell power. A soupeř no, má přes stovku Iron Golemů, což je taková ta hlavní síla, protože to jsou ty jednotky, které neumírají na kouzla. Ale nemá zlaté draky. A zbytek armády taky není moc silný. Jsou tam nějací džinové, těch nevím kolik je. No, může jich být dost, to je pravda. Byly tam nějací stromové, nějaké další smetí. Myslím si, že armádu mám určitě lepší. Ale ještě by to chtělo mít dvě taverny, abych se vůbec podíval na staty. A myslím si, že soupeř hodil asi špatně tu dimensku. Protože teďka to vypadá, že mu nevíde tah. Že mu nevíde pohyb teda. No a to si myslím, to si troufám i říct takhle od pohledu, že on asi nemá logistiku. Protože on byl dost blízko, on byl vlastně hned za tím mým naskautovaným územím. A tu dimensku netrefil jenom o nějaké dvě, tři políčka. Ale přesto mu nevyšel pohyb. A ještě ho zpomalují stromové, to je jasně. Takže tohle bylo dobře pro mě. Já teda mám ještě chvilku na to, abych tady něco dobil, což bude dobře. Protože jinak, kdyby on mi ten hrad vzal, což mi teda měl vzít, tak by mě vlastně připravil o veškerou prezenci v té treasure zóně. Což by znamenalo, že já bych musel strávit téměř celý den tím, že bych šel tam na východě, na pravé straně mapy. A místo toho, tyho zase utopie o ničem. Ještě jsem tady vzal aspoň tu helmici, která mi dala plus 4
Spell power. Ale jinak v topě mi dala zase nějaký štít, zase husu a knihu, kterou už jsem měl. Tak co? No zase nic. Tak co ještě postavíme? On další kolo půjde soupeř na mě, takže možná rychle upgrade behemotu, abych... Jo, super, tak to jsem aspoň stihl, aspoň to jsem stihl. Protože mám 4 nevykoupené behmoty, tak když to budou ancient behmoti, tak jako umřou na jeden chain úplně stejně, jako by nebyly ancient behmoti, ale třeba ne. No, kniha ohně, no. Takže soupeř mi teda vzal ten hrad v Treasure Zóně, tím ukončil moje působení v Treasure Zóně a já nutně potřebuju ještě nějaké artefakty na staty. Aspoň jeden dobrý artefakt. Ideálně Sword of Judgment, ten nejlepší. No ty bojové skilly, staty, co mám, tak nejsou vyloženě špatné. Ale problém je, že mám malý spell power. A ten problém není proto, že bych potřeboval ničit kouzlama. Můžete si říct, OK, tak já stejně budu castit Protection from Air, Protection from Earth, pak možná Shield nebo něco. A nebudu potřebovat přece dávat mu damage kouzlama. No to je sice pravda. Ale je třeba si uvědomit jednu věc. Když má soupeř vysoký spell power, tak může taky sumonovat vzdušné elementály. A já potřebuju aspoň mít srovnatelný ten spell power, nebo aspoň jenom o něco nižší, abych byl schopen ty elementály taky likvidovat. Protože pokud on má 30 spell power a já mám 12 a on tam vykouzlí, já nevím kolik, přes stovku vzdušných elementálů každé kolo, bude mít třeba 300 many, tak mě prostě umlátí jenom s těma elementálama a nebudu schopen to zabít. Zase mi došel čas. To je úplně hrozné. A já si přesně pamatuju, co se tady stalo. Tady se stalo to, co mě nejvíc štve na Heroesu a co doufám, že někdy opraví nějaký patch. A to je to, že posledních 10 vteřin by vám měla hra pípnout, pípat, abyste věděli, že zbývá posledních 10 vteřin. Ale ono se to občas neděje. A to je, když se ty zvuky míchají s nějakými dalšími, tak prostě vám to nepípne. A jak jste viděli, já jsem tam vyměřoval Dimensku jako sel. A pak jsem ji nestihl vůbec hodit. Takže to je teďka velká ztráta toho pohybu, protože už mi zabral další hrad a už je v mém biomu a já jsem se ještě nedostal zpátky do té treasure zóny. A já prostě nemůžu bojovat s 12 spell power. No, jediné štěstí, že soupeř opravdu nemá logistiku, je vidět, že ten pohyb je velmi malý každý den. A že teda jsem stihl přežít do 4. týdne, takže mi narostou jednotky. Myslím si, že správně provedený rush za Tower nebo za Necro, nebo za... Co ještě může rushovat? Klidně Cove může rushovat, anebo Conflux s těmi elementalisty. Tak správně provedený rush má právě hitnout dřív. Má hitnout za červeného 1.41. Je to ideální, no. Za modrého bohužel teda se musí 1.37. Což je dost náročné, ale... Ale je tady ampulka. To je super. Je tady dungeon, jako město. Takže já musím vykoupit armádu, abych tu armádu zachránil. Musím tu armádu zachránit, protože příští kolo přijdu o svůj hlavní hrad. Takže tohle je přesně ta situace, kdy jsem říkal, že se neupgradeuje level 7 jednotka na povrchu. Protože teďka, ještě že jsem upgradeil behemoty v bunkru, to je přesně ono. A to jsem rád, že jsem o tom mluvil a ještě jsem si ani neuvědomil, že tahle situace nastane. Takže naštěstí tohle kolo vyšlo úplně perfektně. Získal jsem ampulku krve. Takže jsem složil elixír a ještě jsem potřeboval mít
Manu na dva town portály, abych se odportoval do jednoho hradu, z kterého jsem zachránil armádu a pak přespal v tom druhém. Takže teďka bohužel přijdu o ten svůj hlavní hrad. Ale vykoupil jsem z něho armádu. A myslím si, že tady je právě velká chyba toho, že soupeř nestihl zaútočit o den dřív. Protože přesně tenhle útok měl nastat o den dřív. Abych nestihl tu armádu vykoupit. A byl bych na tom mnohem hůř. Těch Thunderbirdů... No, těch o to bych tolik nepřišel, že jo? Přišel o 6, o 7, o 7. O 7 Thunderbirdů. Což při tom počtu, který mám, není tak důležité. Ale ty behmoti to znát. Protože kdyby on to stihl o den dřív, tak by z těch behmotů nebyl tak hrozivý stak jako teďka. 9 ancient behmotů, to už je poměrně hrozivé číslo. Takhle by jich bylo o 4 míň, takže by jich bylo 5. Tak, teďka ještě mám poslední kolo, protože teďka vím, že on může dojet i do toho mého bunkru. Takže mám jeden den na to, abych něco získal. A už jsem tady předtím viděl, už se na mě tady smál ten Titánův Kuiras. A to bude stačit. Jak jsem říkal, nejlepší by byl Sword of Judgment, ale Kuiras bude stačit, protože to je přesně ta moje slabina Spell Power. A ještě navíc jsou tu dvě kolosea, takže plus 4 Spell Power. Škoda, že nestihnu vzít Utopii. Jedno políčko mi chybí, abych stihl vzít ještě Utopii. Místo toho tady vezmu nějaké suroviny, které už teda asi nevyužiju, jestli mi soupeř bude zabít. Ale najednou místo 10 spell power mám 20 a už je to o něčem úplně jiném. No, 27 dokonce, to jsem měl ještě ekonomické artefakty. A ekonomické artefakty si nemůžu teďka nechat, protože hrozí na mě útok, takže už musím být vybaven jako do boje. A nechal jsem si i tu knihu vody, abych mohl když tak naklonovat Thunderbirdy. Takže mám vlastně všechny čtyři knížky a k tomu elixír. No, tohle už vypadá dobře. To si myslím, že bude dobré. A mám všechno na expertu. Mám Armorer Offense. Nevyšlo mi teda na diplomacii. No, jediné, co mě teda může mrzet, že soupeř teďka je schopen mi vzít ten Rampart. A Rampart je středový hrad a já jsem tam chtěl ještě upgradenout stromy. No. Tak, postavil jsem tavernu v nějakém dalším hradě, to už bylo taky na čas, abych porovnal staty. A staty soupeře nejsou nijak hrozivé, ono je bohužel vidět, že on fakt nemá logistiku. A jak má ty stromy, tak má úplně ten nejmenší možný počet pohybu, jaký může mít, a to je 1500. Takže jednak proto tady byl asi o den později, než bych chtěl, a jednak ani asi nebyl schopen úplně nabrat ty nejlepší staty. Takže... Ale já budu asi připraven k boji. Pokud soupeř nebude bránit můj hlavní hrad, tak já si ho vezmu zpátky, ale to by asi pro něj nedávalo smysl, protože proč by mi tady bral hrady jenom proto, aby mě pak zase nechal. Kor, když vidí, že tam jsou postavení behmoti, takže on ví, že mi to nechce pustit a hrát hru ještě dál, že musí to ukončit. Takže si myslím, že na 99% on ten hrad musí bránit. Ale já jsem připraven útočit. Sice behmoty neportnu přes hradby, ale dobré je, že v trže zóně je dungeon, takže využiju ještě vírmany. On místo toho, aby mi vzal můj rampart, ten mi nevzal, tak šel něco ještě honit někam. Nevím, co šel honit. Radši to vědět nechci. Aha, už vidím, tak on si šel pro Pandoru se zlatými draky. Tak to je lepší, než aby mi vzal hrad. Tak to je určitě lepší. Tak to asi je docela rád, že ji našel nakonec. Já tady mám ještě tři behmoty, které jsem nevzal. Tři behmoti jsou silnější než 55 vlků, ale já je nevemu z jednoho prostého důvodu. Protože těch 55 vlků s expertní magií zemí, teda ohněm, bude perfektní krmivo na sacrifice. Kdybych neměl expertní oheň, tak 55 vlků by bylo jako
Těžko říct, no. Rozhodně ne tak, jako když máte expertní oheň. Expertní oheň a velký počet slabých jednotek, jako jsou ti vlci, tak to je úplně perfektní pro sacrifice. Bohužel mi teda do nich hnedka střílí vešky, což je to paradoxně docela nechci. Ale nevadí. Vidíme, že bojové staty jsou vyrovnané. 23-18, 22-21. Spell power má vyšší jenom o něco a to je v pohodě. Jak jsem říkal, důležité je aspoň držet pomyslně krok. A pokud ten rozdíl není 10 a víc, tak rozdíl 3 je úplně v pohodě. Já jenom teda nemám orb, takže pokud on bude dával summon air, tak asi je nezabiju na jednu ránu, nebo to bude tak nějak těsně. Ale zase já mám double manu. Vlastně vidíte, že já mám 360 ze 120. Takže nebojím se toho, že bych prohrál na summon air. A to si myslím, že bude. Hele, meteority za 1500. Ještě, že mám tu magii zemi. Ještě, že ji mám. Protože tohle znamená, že on má 100% orb země. A to je hodně chytré od něj. Protože se Solmirem je strašně obvious, strašně jako okaté, že bude chtít chainovat. Takže je 100%, že každý proti Solmirovi si zakástí Protection from Air. A proto on taky s tím musí počítat a mít nějakou alternativu. A mít meteority s koulí země je skvělá alternativa. Hnedka za 1500 mi dal. Ještě, že mám ten elixír. To je taky hodně znát. To, že mi zabil ty unikorny, mi ani nevadí. No, ale Thunderbirdy oslabil. Ale je jich hodně. Myslím si, že těch Thunderbirdů je tolik, že bych měl být schopen to zabít. Bohužel teda ty stromové a ogři, hodně silné oddíly, nejsou schopny projít nejdřív přes ty hradby, ale ono, když mi nezabije katapult, což pozor, to je taky někdy dobrá strategie, proti dungeonu a proti strongholdu zabít katapult, protože dungeon a stronghold nemají magii vody, nemůžou portovat přes hradby a když nemůžou zničit hradby, tak jediné, co můžou dělat, je dávat zemětřesení a likvidovat hradby kouzlama. Což ale znamená, že musíte třeba dvakrát, třikrát zakouzlit zemětřesení, nemůžete kástit normální kouzla a ještě je podmínkou mít tu knihu země. Proto za Dungeon a za Stronghold je ta kniha země o něco ještě důležitější než pro jiné frakce. Tak, mágové dávají malý damage, jenom stovku, tak to není pro mě nějaká priorita. Je vidět, že on nemá archery a zlatý luk, což bych se asi hodně divil. Ale přece jenom, já přemýšlím, že bych šel na ty golemy. Zabiju jich 30. No ale zase dobré je, že ty mágy můžu one-shotnout. Aspoň nebudou vůbec střílet. No. To je hodně zajímavé. Takže jsem zabil nejdřív ty mágy. No se Zlatým drakem je to jasné, že ten musí zabít toho jednoho džina. Už žádné kouzlení do těch golemů. Ještě aby dostali nějaký prayer nebo něco. Teďka teda okamžitě musí dát Protection from Earth. To je jasné, když on má silné meteority. No, zlatí draci nemají teďka moc žádné možnosti. Ale myslím si, že už teďka s těma dvěma ochranama, když mám dvě ochrany před sebe, jen si to představte, dát si na sebe dvě ochrany, tak asi už to je docela vyhrané. Hledaže nevím, či by měl překvapit. Já jsem teda zlaté draky uchránil. No mohl by mě překvapit expertním berserkem on. Proto je lepší ty jednotky si radši dát hodně od sebe. Teďka by ten berserk pořád mohl v klidu chytnout třeba ogry a behemoty. Jenže to zase neřeší ten problém, že já ho tam budu zabít ptáčkama. Budu ho klovat. Klov, tak, buď můžu zabít ty tři draky, anebo džiny. Ti draci jsou lepší než džinové, ale zase já nechci, aby džinové kouzlili. Takže nejdřív zabiju ty džiny a tím pádem mám jistotu, že ti golemové nedostanou žádné nějaké silné kouzlo.
a nedosáhnou na mě. Leda, že on by teďka zakástil Mass Prayer. Ale to by byl asi blázen, kdyby jenom kvůli golemům a kvůli těm stromům to kástnul. Spíš z jeho strany by bylo asi lepší přivolat vzdušné elementály. Jenže tím se dostáváme do toho, tím se zacyklíme v tom, že on mě bude sumonovat a já je budu zabíjet a já mám víc many než on, takže určitě mě neumlátí jenom vzdušnýma elementálama. No, říkám si, že jediné, co mě může ublížit, je berserk. Takže radši ty jednotky fakt dám ještě tak od sebe, aby ani expertní berserk, který je asi přes 4 políčka, nemohl žádného z nich zasáhnout. A on dává summon, to je v pohodě, ale teďka hraje proti němu, že ti zlatí draci se trošku blokujou, takže tam nemůže do mě útočit stromama. A zrovna stromama by se mu to asi líbilo, že by mě mohl chytnout. No a ten damage byl poměrně malý, to si myslím, že je v pohodě. Takže za mě, já si myslím, že můžu klidně bojovat těma ptákama nějakou dobu, pak stejně dám sacrifice. No. To jsem zvědav, jak bude efektivní ten sacrifice. Tak věžky střílí do zlatých draků, což mi vlastně nevadí. Tak já můžu naklonovat ptáky. Tak a vidím, že na sacrifice potřebuju, no a že ti vlci, normálně by to stačilo. Chápete to, 44 vlků, takové smetí, úplně k ničemu. Ale přitom to dokáže oživit 2300 damage. Oni mají 440, no s elixírem mají víc. S elixírem mají kolik, třeba 800, nebo 700. Ale oživí 2300. Tak to je hodně dobré. Možná ještě víc, to nevím, jestli tam ukáže. Ale víc ptáků zatím neumřelo, takže si myslím, že tohle je hodně v pohodě. Možná než se pustím do toho, že ptáci tam budou všechno likvidovat, tak bych měl jedno kolo obětovat k tomu, abych castnul Mass Shield, protože přece jenom z dlouhodobého hlediska se to hodně vyplatí. Shield minus 30 damage, 30% damage, to bude z dlouhodobého hlediska to nejlepší kouzlo. No, nejlepší by bylo asi kouzlit prayer, ale to bych musel mít vodu, jako na expertu prayer, a to samozřejmě nemám. A hele, on dal force field a schoval ty draky, protože bych mu je samozřejmě zabil teďka. No a to mi moc není jasné. Jo, já si dám shield. Zkusím zabít ty stromy, no, zbyly tam dva. Takže mě chytli kořenama a to nevadí. Dostanu nějakou čočku od vzdušných elementálů, to je jasné, ale ne moc velkou. Ten shield funguje dobře. No a mezi tím do proražené hradby už se můžou spát ty další jednotky. Takže už to asi nebude nějaký velký problém. Přemýšlím, kolik ještě nechat umřít ptáků, než dám sacrifice. Tak, behmoti už si můžou čekat v příkopu. Ale zlatý drak může krásně dorazit ty dva stromy. No, už jeden umřel, dobrý. Tak, co teďka? Zlatý drak, no, může foukat těch vzdušných, je tam málo. To je taková minimální výměna toho damage. Moc jsem nepochopil ten jeho force field, popravdě. Ale jo, to oživí 30 Thunderbirdů. Tak to je úplně bomba. No, behmot je hezky dovnitř. Ale teda útočit může buď jenom behmot, nebo jenom pták. Tak behmot.
Tak on teďka asi očekávám další sumon. On dal blesk na těch pár, no tak to už tady už vidím nějaký trolling. Tohle už jenom troluje, protože už asi ví, že není šance, takže tohle už byla taková legrace jenom. Jo, a já teďka ještě, než dám ten sacrifice, protože zatím ten sacrifice by oživil všechny ptáky. Takže mě ještě napadlo, že bych mohl zabít bleskem ty stromy, aby se na jejich místo mohl postavit můj pták a zaútočit rovnou na golemy. Že by to možná bylo lepší. Že bych tam aspoň uvolnil to místo, šup, takhle. Dobrý, a teďka už můžu určitě sacrificovat. Ne, věšky šly zrovna do těch vlků, ne. -10 vlků, ne. Tak to je škoda. Ale další force field, tak to už opravdu je trolling. Tak teď už oživí jenom 23, ale i tak. 33 vlků a 23 Thunderbirdů. Myslím si, že je dobrá výměna. Tak pustíme tam behemoty, dostali morálku. Behemoti sice ve výsledku dali o něco menší damage, ale na ně ten sacrifice bude ještě lepší, tak prostě ze srandy. Jsem ještě čekal, když se tam vedle sebe postavili Thunderbirdi a ti behemoti, že dostanu teprve nějaký ten berserk. Ale myslím si, že v ten moment už to asi bylo jedno. No bylo by to zajímavé, kdyby Thunderbirdi s behemotama se začali navzájem zabíjet. Ale teďka už tam jsou ogři i stromové a navíc on už nemá ani dost many, aby něco oproti mně teda, takže... Jsem tam portl ty ogry do toho místa těch golemů, aby mohli zaútočit na ty zlaté draky. Ještě opravím, vy můžete portovat za hradby bez magie vody. Pokud ta hradba je proražená, tak můžete portnout jenom v té jedné linii, jako záleží, jestli ta jednotka by tam mohla normálně dojít, nebo nemohla tam dojít. No, tak teďka už nějaká legrace, jenom ze strany soupeře. Už tam lítá s force fieldem, takže to ukončíme rovnou. A doufám, že si nemyslí, že budeme hrát ještě 100 kol a mezi tím mě rozstřílí věšky. Takže prostě uděláme summon air a zabijeme ho. Tak, takže to jsem rád, že i když mi vzal můj hlavní hrad, když mě chtěl vyrašovat, takže to nakonec vyšlo. A podíváme se na nějaké sejfy. Takže loadneme si 1.1.5, což a ještě jednou, tam se objevila nějaká chybová hláška. Což je většinou doba, kdy teda by se měl opustit ten bunkr. Nebo měl by se opustit třeba 4. den spíš, ale já jsem pěkně končil 5. den v hradě a s postavenou věží kouzel a soupeř už měl dokonce ten svůj středový hrad. On skutečně vynechal ten rohový a měl 80 many, což si myslím, že je úplně super. Teďka jsme zkusili druhý den, takže padla mu vzduch a padla mu scouting a myslím si, že na 1-2-2 má hodně pěknou armádu. U Zlatého dolu měl gremlíny, což je nejlepší možná volba. A sebral nějakou pandoru na gargy, na golemy, na mágy a měl z lampy nějaké džiny. 1-2-7 je doba, kdyby teda měl jít breaknout. Padla mu i magie země, i přestože nebral teda ten konflux, takže neměl magickou univerzitu, takže spoléhal na to, že mu prostě padne. Sice, a to si myslím, že někdy je trošku risk, ale tak za Wizarda budíš. Nemá tady úplně nejlehčí breaky, teda Magic Elementálové, Serpenti a Ancient Behmoti pro Solmira si není úplně to nejlepší. Jo, tak červení draci taky ne, ale všimněte si, nahoře jsou nagy. Nagy, ideální break pro něj. Schválně si to loadneme 1.2.7.
Takže 1-2-7, jo, a skutečně, on breakl 1-2-7 a breakl přes ty nagy a prakticky neměl skoro žádné ztráty, jak se tak dívám. A ještě mu zbyla i nějaká mana. Takže, jak jsem říkal, dobrý hráč, hodně dobrý hráč, breakl 1-2-7. Samozřejmě je to takový break, jakože zůstal stát jedno políčko za tím breakem, ale jako pořád je to break. Break 1-2-7 si myslím jako hodně pěkné. Ale nemá tu logistiku, no. Padly mu sice obě dvě magie, padl mu scouting, což není samozřejmost pro Wizarda, no ale logistika taky není pro něj samozřejmost a tam mu nepadla. 1-3-5 teda je na středovém hradě, ale vidím, že asi tady je problém s těmi artefakty, protože sice má štít ke všemu plus 4, má teda kouli vzduchu i země a i magii země i vzduchu, takže po téhle stránce dobrý, ale on ještě potřeboval něco na staty. Takže v tom byl asi ten problém, že prostě nebyl schopen získat něco rychle k těm statům. A vidím, že když šel na mě, že skutečně žádný další nějaký silný artefakt. Brnění od Nyxe dává plus 6. Neměl ani ten Titánův kuiras. No. Jako zajímavé, no, ale nevyšlo mu to prostě o den. Ale já si myslím, že kdyby mu to vyšlo o ten den, takže asi podle toho, jak probíhala ta finální bitva, takže bych to stejně vyhrál úplně stejným způsobem. Možná bych ještě přišel o ten svůj rampart, nebo jestli bych přišel o nějaký ještě jeden hrad. Nebo bych přišel o ten hrad v bunkru. Ale já jsem tam upgradeil Ancient Behemoth včas, takže stejně bych je měl, akorát bych jim měl o 7 Thunderbirdů míň a o 4 Behemothy míň. Což stejně nehrálo roli. Jo, teď jsem se ještě snažil loadnout, jak to vypadalo těsně před tou bitvou. Protože mi není jasné, kde on sebral ty zlaté draky. Já jsem to na první pohled neviděl nikde, tak silnou Pandoru. Tak. A ještě se mi tam odklikly nějaké dny. My jsme končili 1-4, 2 nebo 1-4-3. Ne, tohle bude asi ono. A jo, takže to skutečně tohle je stav před bitvou? Ne, on měl 30 spell power, ještě něco musel vzít někde. To je zvláštní. On měl 30 spell power a měl i víc obrany. Měl 18 obrany, ale méně útok. To vypadá na Sword of Judgment, přesně, že měl plus 5, plus 5. Spell power obrana a po něco menší útok. O jedna. Jo, takže on musel vzít někde Sword of Judgment. A nejsilnější Pandoru, což teda musím říct, že byl dobrý pick pro něj. Že by, ne, dva Fire Dragoni jsou asi málo. Cože, to byly jenom stromy, no tak to jsem teda nečekal. A to je taky málo těch šampionů. Takže tyhle Pandory to určitě nebyly. Takže tyhle ne. Tak on musel jít někam asi naslepo, protože nic tady jsem neviděl. Vyloženě, že by mi tady udeřilo do očí. Sharpshooter určitě taky ne. No, takže někde prostě sebral Sword of Judgment a nejsilnější Pandoru, což jako dobrý pick takhle před bitvou, ale nestačilo to. Tak já vám děkuji, že jste se dívali.